Na jednoduchý banánový chlebíček banány oloupeme, dáme je do mísy a vidličkou nebo šťouchadlem na brambory je rozmačkáme na kaši. K banánům přisypeme z kořici, promícháme a potom budeme postupně přidávat ovesné vločky, mouku, kypřící prášek, jedlou sodu, špetku soli a rostlinné mléko podle konzistence. Těsto by mělo být hřidší. Nakonec můžeme přidat rozinky, hořkou čokoládu, oříšky, semínka nebo třeba brusinky. Promícháme a těsto přendáme do chlebíčkové formy vyložené pečícím papírem. Povrch těsta můžeme posypat kokosovým nebo třtinovým cukrem. Vytvoří to na chlebíčku křupavou krustu. Pečeme zhruba 45 minut na 180 stupňů. Dobrou chuť!